Takže co se dělá, z toho šodá a dnešní video, jak jste vás pozvali, dneska to bude další video z draftu a jak trošku slyšíte, mám trošku nachlazený hlas a jak to znáte, všichni přichází podzim a je to takový ty nemoce, ty kašlíčky a tak, takže jsem trošku nachlazený, já doufám, že to mluvíte. Přes takhle občas odkašlám. Ale dneska se vrhneme na draft, ale dneska to nebude draft třeba o nejpomalejších hráčích nebo o nejsilnějších hráčích, o největších hráčích a podobně. Dneska to bude zase takový ten klasický draft a dneska se pokusíme postavit co největší rating, jak se nás poznali asi. Pokusíme se dohnat 195. Minule jsme byli docela blízko. Jinak ještě minulé video, fakt si poděkovat za tu podporu, jste fakt skvělí lidi, fakt si toho moc vážím. A teď jak se nacházím, tak ani ty streamy asi nejsou nějak moc na pořadu dne. Jinak napište mi do komentářů, jestli byste chtěli zase streamovat tu kariéru za Wolves. Třeba ji dáme dneska večer. Tím myslím sobotu večer. Takže uvidíme. A to minulé video, jak jsem tam vybíral nejrychlejší hráče, tak jsem tam omylil za toho Pogbu. Někdo to vzal v pohodě, někdo na to měl nadávky a děkuji těm, co to vzali. Chápu na druhou stranu i ty, co na to nadávali, ale tak nějak to dopadlo, takže doufám, že budete spokojený. Ale dneska, fakt říkám, nepůjde o nějakou challenge, dneska se prostě pokusím postavit nejlepší možný draft. Tak, nejlepší možný draft, tak samozřejmě budete potřeba křídla, protože bez křídla to nikdy není ono. Já vezmu asi tenhle. Buď tenhle, nebo tenhle. Tak vezmu tenhle, asi S.O. Já vezmu tenhle s tím S.U.čkem. Tak jo, první kapitán, kdo tam padne? Hazard, a ten si myslím, že lepší ani už padnout kolikrát není. Možná nějaké karty ještě lepší jsou než je tahle hazardovská, ale to už je malá šance, že napadne lepší, takže já si zajdu do tady toho hráče. Jeden hazard. Tak jo, pojďme se udělat na SUčko. To nezačíná vůbec dobře. Začíná vůbec dobře. Ale kdyby spouštitelný je podle mě tady ten Němec, či tomu z něm Bundesligy, takže teoreticky nějaký propojení je možný. No, pojďme na to. Furt ještě, a je to tady. Já vezmu Luise, protože budu doufat, že Roncek padne lepší. Ale nevřít Luise Suáreze, tak to by bylo tady sice ještě leva, ale já vezmu Luise Suáreze a budu doufat, že napadne Cristiano lepší formě. Ty, nebo Team of the Season. Tak jo, dáme, podívám se na druhý SZ-ko. Tak. Je tady KDB, je tady Kante, ale já radši vezmu Kante než KDBho. Tím nechci urazit KDBho kvality, ale řekl bych, že Kante je o úroveň vejš ještě prostě v této FIFA. Pojďme dál. Pravý záložník. Co tam bude, Miller anebo Robben, tak to už je vlastně jedno. Tady ještě Dembele. Já si vezmu Robbena. Sice tady Dembele, který by nám dal chem, ale já furt můžu doufat, že nám to padne Messi, takže tady vezmeme rating. Tak, pojďme se podívat na LZ-ko. Tam je ten Alexis, tady asi není o čem, Alexis tam dá chem. Dá tam chem tady Kantemu. Tak jo, zatím to vypadá docela nadějně, no uvidíme kam se dostaneme. Jo, tak tady Valencia, tady není o čem. Tady by klidně něco z Bundesligy mohlo padnout, uvidíme. Gulan, Adriano, Erkin, Grimaldo. Já vezmu doma tady tu 75. On dá chem takhle. Jo. To je tady klidně to Mats Hummels, to by vůbec nevadilo Team of the Season. Tady budeme asi muset jít Samuela Umtitiho, ono možná ještě budem to ještě možná stavit do té španělské ligy, takže vezmeme Umtitiho, OK. Tak, tady Mehdi Benatia z italské ligy, to zase ale už je tady moc lig, ale zase chci zít rating, no. Když Kostřelny by tady dal víc chem. Buď doufat, anebo nedoufat. Já vezmu toho Benátu, já udělám risk a vezmu rating. Uvidíme co tady. Tady třeba Ter Stegen Team of the Season, a není, bohužel. Tady teď se ty asi toho Kostřelnýho, ty vole, tak tady asi vezmeme Kutou. Protože on může dát chem, když tak do španělské ligy, kdyby ta pravá strana byla ze španělské ligy.
a kdyby tady byl někdo z Premier League stoper, což potřebujeme, tak by dal chem, takže tady Courtois, logicky. Kluma si ještě necháme, podíváme se na toto místo. Frank Ribery. A já ho asi vemu. Je tady sice Kylian, ale to tam chem nedá vůbec. Ale zase Ribery, kdybych jel na středního zálohu, tak by dal chem Robbenovi a je velký rating. Je to těžký, ale tady je pravý záložník on a on zase tam může dostat chem potom nějak z Umtityho. No vlastně, ono to bude úplně jedno, ten bude mít sice zelený link Ribery s Robbenem, to je sice pravda, ale zase když jdem na střední zálohu Mbappého, on je jakoby, bude mít žlutou, ale zase bude mít nějaký link s Umtitym a má velký rating. Já vezmu asi, ale tady zase Ribery by dal i link tomu, no. Tyjo, já nevím. Já vezmu toho Ribaryho. Vezmeme Rikon chem. Plus 14. On to tam pěkně propojí, ten Ribery. No vypadá to docela krásně, ten draft. Oh shit, KDB. KDB, tady není o čem. Ale ještě k tomu nám to ubere, aha. No, ale já ho tam dám. Tohle nám dá plus 6. Tohle vypadá jako fakt nadějně, lidi. Tohle vypadá fakt nadějně. Pojďme se modlit, tady asi Filipe Coutinho. On dá teoreticky chem. Jo, to úplně otočíme, už to vidím, to úplně otočíme. A já to ukážu názorně, jak to mám v plánu dělat. Takhle, děláme. Tohle. A no, takhle si to necháme. Zatím to necháme takhle, se trošku ubralo, ale zatím to necháme takhle, uvidíme. Nějakýho stopera lepšího, tak tady nic. Musonda z Premier League dá tam velkou chem. Ty, já teď přemýšlím, zjít toho Musondu, nebo tady toho rating, ne, já se vezmu Musondu, on tam dá větší chem. Plus 1. OK. Tak jo, tohle vypadá lidi fakt nadějně, tady ten draft, jako cítím dobrý draft, tady Young, toho nepotřebujem. Nalevo. Kurzáva by tam pomohl? Nepomohl. Já jsem dělal na stopera Kurzávu. Byl chem tomu a tomu. To by tam jako udělal chem, no, ten Kurzáva. Kdyby dal tady toho napravo, to se nepomůže. Asi vezmu Kurzávu teď momentálně. Tady tady dá větší chem, jo. Plus 3. Jasný. Tak, levýho obránce, tyjo, Jordiho Albu tam, to by byla pecka. Ale to bohužel nebude. Asi vezmeme Kína. Asi určitě. To je kdo jiný. Nebo Laju nahrát ho hlavním lechem? Ne, vezmeme toho Kína. Tak. Tak, no ale nevypadá to vůbec zle, lidi, ale musíme tomu dát ještě čas. Tak počkejte, Golmana se ještě počkáme. My potřebujeme nějaký SO ještě vytáhnout z rukávu. Tak tady to nám nepomůže vůbec. Vezmeme asi rating, vezmeme tohle. To asi nedopadne, tady by to šlo tak Ronaldíčka. Vezmeme jeho, Kolašina zám tam dá asi největší chem, fuks. Kolašinát. Začalo to tak hezky a tady vezmeme Varana. Rafael Varan. Tady se mění situace náhle. Koukejte, jo. Možná trošku ubere. Poslední tři hráči. Tak a teď co doufat, jo. Messiho bych potřeboval jak fík. Messi napravo a měli bychom vyhránu, lidi. Fakt, to by bylo úplně top. Ale to asi nedopadne. Asi Iago až páš. Zvedne se chám? Ne, ubere. Jo. Tak pojď, prosím. No nic lidi, tohle to nevypadá na moc dobrý draft, Cuadrado. Nebo jako dobrý, jako to není, ta záloha je úplně jako sen mít takovou zálohu, toho jako 100%. Ale tohle nevypadá dobře, Cuadrado. Tady ten tam dáchem i tomu nalevo. Ten se zase zvedne, tam možná trošku rating, ale já vezmu jeho. Tam ho nalevo, to zvedne. 99 a... Tak nejspíš budeme mít 191 draft.
tady si nevyberem, vezmeme asi Perina. Dobře no, tak bohužel, uvidíme, ještě si zkusíme na střečku nasadit nějaké hráče, zkusíme. Tady mám, tam to dá 100, takže asi to jsem jeho. Pokneme se, kdo ještě komu dává. Vypadá, že nic. Vezmeme jeho. Tak, skip, dobře, ale ještě zkusíme na té lavice to nějak třeba, že bychom dali 192. To je škoda lidi, to, je fakt, to mě fakt mrzí, ale to asi nedáme ani na té lavice už větší rating. Škoda. 192, je to tam, 192 draft. 190, tady už asi ale fakt nic nemyslím, já to koukám, tady už fakt asi. Cloudního to nevymyslíme. Mám počkat. Takže 192 draft lidi. Já si myslím, že tohle není špatný draft. Napište mi dole do komentářů, co si myslíte o tomto draftu. Já si myslím, že tady ten draft je fakt pěkný. Ta záloha. Co víc si přát? Řekl bych dva EZ-ka, dvě nejlepší EZ-ka na světě vůbec. Kanta jednoznačně, KDB mě měl sezonu topovou. Takže trochu si, že fakt ta záloha je fakt skvělá. Hroťák Luis Suárez, Kraj Sanchez, 97. Coutinho, tam kdyby padl ten Ronaldo, tak by to možná byl 193. Možná by to stalo i na 194. Ale škoda. Zase ta záloha je fakt top. Takže já doufám, že vám dnešní video líbilo. Nechte like, komentář a podobně. Napište mi do komentářů, co si myslíte vy o tomhle tom draftu. Já už asi ani nevím, co bych tady udělal lidi. Pardon, to furt koukám, ale tady už to fakt nepůjde, no. To ještě zkusit seřadit. Ne, to už zase blbost. 192 draft, já si myslím, že hodně skvělý. Podíváme se, kdo nejvíc trpí. Nejvíc trpí KDB. Když to projdíme, tak... Dobře, jo, tak už je to trošku větší, dobře. Malinko. A... Napište mi vy, co se o tom teda myslíte do komentářů, poslali jsme si další draft, bohužel jsme nepřekonali, pro další draft určitě zanechte like, vpravo dole máte můj Instagram a máte ho i v popisku, takže se určitě podívejte, máte tam Facebookovou stránku. A už jsem se trošku rozumul, takže tenhle je trošku lepší, ale hodně nám omluvte to, že jsem trošku možná chraptil, občas jsem se zakašlal, jsem trošku nastydlej, ale však to znáte. Tak jo, děkuji, že jste koukali, mějte se a ahoj! What if I left, then it made no sense. And you tell your friends and they hold your hands. Baby, never mind.